Dobrý den, moje jméno je Fosílie, jsem stará Fordka, přesněji Ford Fusion. Můj majitel se rozhodl ještě s dalšími třemi naštěstí nemoc těžkými pasažéry projet Maďarskem a dál přes celé Rumunsko a skončit tak u pláží blízko bulharského města Balgarevo u Černého moře. Trasu si chlapci zpestřili přejezdem přes Transfagaražskou magistrálu, což je docela náročná silnice. Vedoucí přes největší pohoří Rumunska až do výšky něco přes 2000 metrů nad mořem. No a když jsme u toho moře, tak mi bylo hned jasný, že pojedou až k němu. No samozřejmě jsem to zvládla, nejsem žádná dáčia, 3500 kilometrů je brnkačka. Ale dost to mě samotné. Toto video je o mých pasažérech a jejich povedené dovolené. První zastávkou byla Budapešť, no a tak jsem si o tomhle městě na Dunaji něco vytáhla z palubního počítače. Budapešť, maďarsky Budapest, chorvatsky Budimpešta, je hlavní město Maďarska, hospodářské, dopravní a kulturní centrum země, devátý největší město Evropské unie. Je také správním centrem pešské župy, Pestmegí. Velkoměsto vzniklé roku 1873 sloučením tří do té doby samostatných částí, Budína, Starého Budína a Peštice, rozkládá na obou březích řeky Dunaje. Na ploše o rozloze 525 km čtverečních zde žije 1,74 milionu obyvatel. Budovy podél břehů Dunaje, Budínský hrad a Andrásyho třída jsou zapsány na seznamu světového kulturního dědictví UNESCO. Po ubytování a krátké procházce městem se hoši jednohlasně rozhodli zajít si na jedno někam do baru. No a kam jinam v Budapešti do baru než do světoznámých Ruin. Bohémské bary proměnily neznámou budapešťskou čtvrť v ostrov kreativity a jsou místem, které si při návštěvě maďarské metropole rozhodně nesmíte nechat ujít. Z trosek Budapešti se zrodila ikona, není to sice Národní muzeum či galerie s luxusním uměním, ale budapeštské Ruin bary jsou momentálně jednou z nejlákavějších místních destinací. Čtvrť, která byla dříve městem duchů uprostřed centra, najednou ožila. Místní navštěvují Ruin bary už více jak dekádu, teď je začínají objevovat i turisté. Tak co se tam děje? A hraje tam hudba. Thank you.
další den brzy ráno se celá naše posádka vydala na cirka 6-hodinovou cestu do Rumunska. A to přesněji do města jménem Turda. Turda, německy Torenburg, maďarsky Turda, je rumunské město v župě Kluž v Sedmihradsku nacházející se při řece Aris. V roce 2007 zde žilo zhruba 57 400 obyvatel. Původně se jednalo o dácké sídlo známé jako Patavisa, nebo častěji Potajsa. Po dobytí Dácie zde Římané založili vojenský tábor, nedaleko něhož vyrostlo městské osídlení povýšené později na kolonii. Ve středověku se na tomto místě usadili Sasové. V roce 1568 se v Turdě konal sněm uherské šlechty, během něhož byl vydán edikt zaručující náboženskou svobodu. Dnešní Turda je obklopena industriálním předměstím, kde rozbitou silnici lemují vybydlené a opuštěné fabriky. Historické centrum je prťavé a město na první pohled nemá co turistům nabídnout. Ovšem to nejlepší, čím se Turda může pochlubit, není na povrchu, nýbrž zhruba 160 metrů pod ním. Salina Turda je solný důl, který se otevřel návštěvníkům v roce 1992. Zároveň je největším důlním muzeem na světě a časopis Business Insider ho vyhlásil nejkrásnějším podzemním místem na zemi. Autem se dolů sice vjet nedá, ale člověk si skoro připadá jako v postapokalyptickém sci-fi filmu, ve kterém se lidstvo muselo ukrýt před katastrofou podzem. Historie dolu ovšem sahá až tisíc let nazpět. Poprvé se v něm začala těžit sůl už někdy v 11. století a ukončena byla až v roce 1932. Od počátku se jednalo o jeden z nejdůležitějších solných dolů v Transylvánii. Do roku 1862 se sůl těžila ze tří takzvaných studní, které se jmenovaly Josef, Tereza a Antonín. Čím hlouběji se však kopalo, tím větší problémy nastávaly s dopravou soli na povrch. Koncem 19. století se tedy zbudovala nová štola pojmenovaná Franci Josef, dlouhá 780 metrů a zanedlouho prodloužená o dalších 137 metrů.